Je tu profil Studia 6, ve kterém přivítáme novou tvář české politiky, i když tak úplně to neplatí, ale každopádně to platí v případě, pokud budeme to slovo rozvíjet do podoby vrcholné politiky, protože Karolina Pík, místopředsedkyně strany Věci veřejné, je hostem Studia 6. Hezký den. Dobré ráno. Já jsem to takto úmyslně uvedl, protože vy nejste úplný nováček v politice, ale teď tedy jste místopředsedkyní už parlamentní strany. Evidentně zájem novinářů bude růst. Ten zájem novinářů už i o vaši osobu se projevoval v posledních dnech a o vaši stranu samozřejmě. Je to jeden výrok, který mě zaujal v dnešních Hospodářských novinách, kde se vyjádřila v tom smyslu, že ráno jste si myslela něco jiného než večer o sestavování vlády. Co si tedy myslíte teď o těch konstelacích, ve kterých může být strana Věci veřejné účastna v ohledu příštího vládního uspořádání? Tak situace se opravdu vyvíjí každým okamžikem, mění se každým okamžikem. Je to vidět i na tom, jak se vyvinula politická kariéra, jak moje, tak Věcí veřejných. Ani před rokem by mě ani nenapadlo jako zastupitelku opoziční městské části Praha 1, že to nabere takové obrátky. Co se týká těch dohod okolo případné vlády, můj názor se spíše vyvíjí tím směrem, že jaksi, když jsme se bavili o tom, zda podpořit menšinovou vládu nebo vstupovat do vlády, zkrátka všechno má své pro a proti a člověk musí zvažovat obojí a nakonec se k něčemu přiklonit, ale jak říkám, může to ještě ovlivnit mnoho faktorů. A ještě se nevyvinul ten názor? Ještě úplně ne, já myslím, že to samozřejmě záleží na těch jednáních, která nyní nastanou. My rozhodně chceme být stranou, která bude konstruktivní, nechceme nic blokovat, nechceme nikoho vydírat. Dostali jsme mandát od 11% voličů a podle toho se budeme i chovat. Vy jste místopředsedkyní strany, ale nejste v tom nejužším týmu. Určujete vy tedy běh jednání v příštích dnech? To jednání začíná mimochodem, to první začíná teď v 10 hodin dopoledne. Pravidelně se scházíme, pochopitelně. Sešli jsme se v pondělí už jako poslanecký klub, kde jsme zvolili svého předsedu. Pravidelně se schází předsednictvo strany, kde se domlouváme o dalším postupu. Cítím, že jako osobně i mám vliv na to, jak se to bude dále vyvíjet, ač nejsem členem toho tříčleného vyjednávacího týmu. A kdyby tedy teď jste seděla nikoli ve Studiu 6, ale třeba na zasedání tedy vedení vaší strany a měla byste říci, ke které z těch dvou variant, koaliční vláda anebo podpora menšinové koaliční vládě, byste se rozhodla, tak co byste řekla? Řekla bych, pojďme do toho, ukažme jim, co dokážeme. Do té vlády, čili přímá účast. Jak velkým problémem může být to, že máte za sebou mnoho lidí z Věcí veřejných angažmá v pražské komunální politice, které evidentně nebylo neseno duchem mimořádného vzájemného pochopení mezi Věcmi veřejnými a ODS. Rivalita v komunální politice, je to problém pro Věci veřejné, že leckdo z vašich rivalů by nyní mohl být vaším koaličním partnerem? Myslím si, že to problém není, je to normální věc v politice. Samozřejmě, že my to nechceme nést na nějaké osobní úrovni ty debaty, ale na zcela věcné programové úrovni. To, že jsme měli nějaké debaty v zastupitelstvu městské části Praha 1 nebo v té pražské komunální politice, určitě nebudeme nějaké konflikty přinášet do těchto debat. Jak říkám, ty debaty musí být věcné. Pojďte mi také prosím ještě osvětlit jeden politologický ukazatel, který se zmiňuje ohledně vaší strany. Vaše strana je pravicová, středopravicová nebo středová? Ony ty nálepky bývají v posledních dnech občas zaměňovány. Jak to tedy je? Já bych nazvala naší stranu stranou citlivého pravého středu. Tudíž v tomto ohledu by neměl být problém s případnou účastí v koalici. Ono totiž také spekuluje o tom, že vaše strana dostala poměrně vysoké procento hlasů od voličů, kteří dříve volili ČSSD. Což nemusí být dobré v tom smyslu jim okamžitě utéci do koaliční vlády s pravicovými TOP 09 a ODS. Je to problém? Problém to určitě není. Já musím říct, že já osobně jsem ráda za to, jak volby dopadly tak, aby nepokračovalo zadlužování České republiky. My chceme tento trend podpořit, chceme podpořit pravicovou vládu, ať už tedy menšinovou nebo vlastní účastí podle toho, jak se ta jednání vyvinou. Nevidím problém v tom, že některá naše témata jsou sociálně citlivá a možná ty zodpovědné voliče sociální demokracii jsme vzali, ale nemyslím, že ti toto budou pocitovat jako zradu, když podpoříme pravicovou vládu. Varianta ČSSD, TOP 09 a Věci veřejné?
V tuto chvíli to určitě je jedna z mnoha alternativ, protože všechna ta jednání jsou v plenkách. Nemyslím si ale, že je to ta z těch pravděpodobnějších alternativ. V posledních dnech vaše strana systematicky zdůrazňuje, že do vlády nepůjde za každou cenu a říká některé postuláty, ze kterých nechce slevit. Některá média přinášejí ještě některé možná dotečné postuláty, které tady v těch prvních hodinách po volbách nepadly. Například tuším Lidové noviny zmiňují rozhovor Radka Jona a jeho odpor vůči prolomení těžebních limitů v severních Čechách, rozšiřování letiště ve Vodochodech. Přidala byste něco podobného možná i z hlediska vaší zkušenosti pražské komunální političky? Je to nějaké pražské, městské, komunální téma, které bude pro Věci veřejné absolutně klíčové a nepřekročitelné při případné účasti ve vládě? Naším největším tématem je antikorupční balíček. To je to přes ale i to, co zmiňujete, to byly všechno věci, které padaly i v předvolební kampani, jak Vodochody, tak i ty ostatní věci, které jste zmiňoval. Musím říct, že mě v tuto chvíli nenapadá z té komunální politiky nic. Mě napadlo jedno téma, já tedy teď samozřejmě napověste mi napadlo jedno téma, které nevím, jestli rezonuje ve vaší straně, ale které rezonovalo v pražské komunální politice, Národní knihovna. Jak se vlastně vaše strana na to dívá, protože tady byly tendence i na celostátní úrovni toto téma přenášet do voleb a slibovat, že tedy některá strana postaví Národní knihovnu od architekta Kaplického. Jak to vypadá u vás? Tak určitě bychom podpořili stavbu Národní knihovny. Otázka je umístění této stavby v Praze. Samozřejmě, že zásadní otázkou v době, kdy řešíme zadlužování státu, je ufinancování takové stavby. Ale jak si proti tomu architektonickému návrhu jako takovému se určitě nestavíme. Chceme podpořit takto inovativní záměry. Ale toto by asi nebylo to desiderium, ten postulát, který by byl nezbytný pro ne, vstup. Ne, není to tak. Bohužel, nejsou peníze na to, abychom si mohli klást takovéto podmínky. Tak ještě prosím vysvětlete divákům a i mně, jak to vypadá s oním referendem, které vaše strana chce uspořádat v rámci svých členů, svých sympatizantů ohledně budoucího vládního uspořádání. Jak to vlastně? Kdo by se účastnil toho referenda? Referenda se v naší straně účastní takzvaní Včkaři, což jsou registrovaní příznivci strany. Nejsou to členové strany, nicméně člen strany může být také Včkařem, tedy příznivcem strany a může se těchto referend účastnit. Včkaři strany rozhodují v přímých volbách i o předsedovi strany jednou za dva roky a hlasují právě v oněch referendech. My jsme Včkařům slíbili, vzhledem k tomu, že je jich skoro 20 tisíc, slíbili jsme jim, že to, co vyjednáme v těch vládních koaličních vyjednáváních, si necháme jimi schválit. Jsme strana přímé demokracie a nechceme toto změnit po volbách. Dobře, ale tak budete teď omezovat příliv nových sympatizantů? Já se ptám proto, že by možná nebylo úplně od věci, kdyby některého vašeho politického konkurenta napadlo teď zorganizovat masivní nárůst nových sympatizantů Věcí veřejných a ovlivnit výsledky onoho referenda. Bude tam jakýsi stop stav, že budou moci hlasovat pouze ti, kteří už byli sympatizanty před volbami a podobně? Tohle to máme, myslím, ošetřeno poměrně dobře. Kolega Viktor Baggio, který je lídrem za Jihočeský kraj, nyní také nově poslancem, tuto otázku těch referend má technicky tak dobře zorganizovanou, že jsme přesvědčeni o tom, že k žádné manipulaci nemůže dojít. Co referendum na nikoliv stranické, ale celostátní úrovni? I vaše strana, možná i vy jste se vyjadřovali ve volební kampani o tom, že je například možné zavádět cosi jako odvolatelnost politiků v průběhu funkčního období, tak ale to zůstává spíš jako taková politologická úvaha na nějaké příští volební období, anebo teď? Rozhodně v tomto volebním období je nutné už konečně prosadit zákon o obecném referendu. Je velkou ostudou tohoto státu, že od roku 93, kdy vznikla nová ústava, která předjímá zákon o obecném referendu, tento zákon nebyl přijat, ačkoliv byl mnohokrát už parlamentu předložen. Druhá věc je odvolatelnost politiků. Byl by to zcela nový institut, který ovšem existuje například ve Finsku, kde je možné politika během volebního období na základě referenda ve volebním kraji odvolat.